Stála jsem před hlavním sídlem Horizon Tech a mé nohy se třásly, jako by se mi podlamovaly. Bezpečnostní strážník ukázal na parkoviště a jeho slova mi v hlavě zněla jako výstřel. Tady přichází, právě teď, se svou manželkou, pomalu jsem otočila hlavu. Srdce mi bušilo tak silně, že jsem ho slyšela v uších. A pak jsem ho uviděla. Gregory, můj manžel už 8 let, otec mých 2 dětí. Vyšel z prosklených dveří s rukou kolem pasu ženy, která byla vysoká a krásná. Její dlouhé vlasy se leskly a její krémové šaty obepínaly postavu, zatímco podpatky klapaly na chodníku. Smála se něčemu, co řekl Gregory, a on na ni pohlížel, jako by byla jedinou osobou na světě. Pak se sklonil a políbil jí na čelo. Měla jsem pocit, jako by mi někdo vrazil ruku do hrudi a stiskl mé srdce tak silně, až přestalo být. Nemohla jsem dýchat. Nemohla jsem se pohnout. Jen jsem tam stála a sledovala, jak se můj život rozpadá přímo před mýma očima. Bezpečnostní strážník stále něco říkal, ale já ho neslyšela. Všechno znělo vzdáleně, jako bych byla pod vodou. Sledovala jsem, jak Gregory otevírá dveře auta pro tu ženu. Vklouzla dovnitř, jako by to dělala 1000krát předtím. On obešel auto a než usedl za volant, ohlédl se na budovu a usmál se. Nikdy mě neviděl. Netušil, že tam stojím a sleduji, jak ničí vše, co jsme spolu vybudovali. Mé nohy nakonec povolily a já se musela přidržet okraje bezpečnostního pultu, abych nespadla. Strážník se mě zeptal, jestli jsem v pořádku. Přikývla jsem, ale nebylo mi dobře. Už nikdy mi nebude. Vraťme se ale zpět na začátek, 2 týdny před tou hroznou chvílí před budovou. Bylo úterní večer a Gregory se opět vrátil domů pozdě. To nebylo nic nového. Už poslední 2 roky se vracel domů téměř každou noc až pozdě večer. Vždy měl stejnou omluvu. Práce byla šílená. Společnost rostla. Měl schůzky, telefonáty a dohody, které musel uzavřít. Vždycky jsem mu věřila. Proč bych mu nevěřila? Byl to muž, do kterého jsem se zamilovala, když neměl nic. Když jsem potkala Gregoryho, byl to zápasící účetní, pracující z malého kancelářského prostoru. Nosil 3 stejné obleky každý týden a jeho auto se rozbilo každé 2. měsíce. Ale měl sny, velké sny. A pracoval tvrději než kdokoliv, koho jsem kdy znala. Podporovala jsem ho ve všem. Pracovala jsem na 2 místech, abych mu umožnila šetřit peníze na založení jeho firmy. Balila jsem mu obědy. Zůstávala jsem vzhůru dlouho do noci, abych mu pomohla s nácvikem jeho prezentací. Věřila jsem v něj, když nikdo jiný nevěřil. A vyplatilo se to. Horizon Tech se stal obrovským. Gregory se stal generálním ředitelem. Přestěhovali jsme se do velkého domu v hezké čtvrti. Naše děti chodily do soukromé školy. Měli jsme vše, co jsme si kdy přáli. Ale někde po cestě jsem ztratila svého manžela. To úterní večer, když Gregory přišel domů kolem 11, jsem seděla na gauči a čekala na něj. Děti už spaly. Vstoupil do domu unavený, ale na jeho tváři byla i jakási energie, kterou jsem nedokázala vysvětlit. Rychlý polibek na tvář a slova o tom, že si jde dát sprchu, mě na chvíli vytrhla z reality. Když míjel, ucítila jsem to. Parfém, ale ne ten můj. Něco drahého a těžkého, co se mu na košili drželo jako neviditelný duch. Neřekla jsem nic. Snažila jsem se přesvědčit sama sebe, že to nic neznamená. Možná ho někdo objal na schůzce, nebo to byl parfém jeho sekretářky, když si sedli příliš blízko. Tuto myšlenku jsem rychle zahnala, protože jsem nechtěla, aby se stala skutečností. Když přišlo ráno, ukládala jsem Gregoryho čisté prádlo, když jsem to našla. Útržek z jeho kapsy saka. Byl sklenotnictví v centru města, z velmi drahého obchodu.
Na účtence stálo, že koupil diamantový náramek. Cena mě ohromila. Stála jsem v našem šatníku a třásla se, když jsem tu účtenku držela v rukou. Gregory mi nikdy nekoupil diamantový náramek. Ne k narozeninám, ne k našemu výročí, ne k Vánocům. Tak pro koho to bylo? Chtěla jsem se ho zeptat. Skoro jsem to udělala, ale pak jsem se zarazila. Možná to byl překvapení pro mě. Možná plánoval něco speciálního. Naše výročí bylo za 2 týdny. To muselo být ono. Plánoval překvapení. Útržek jsem mu vrátila zpět do kapsy a snažila se na to zapomenout, ale nedokázala jsem. V následujících dnech jsem ho pozorovala s větší opatrností. Zjistila jsem věci, kterým jsem předtím nevěnovala pozornost. Jeho telefon byl vždy otočený displejem dolů na stole. Telefonoval v jiné místnosti se zavřenými dveřmi. Pozdě v noci seděl na svém notebooku a rychle ho zaklapl, když jsem vešla. Snažila jsem se přesvědčit sama sebe, že to přeháním. Že si vymýšlím. Gregory mě miloval. Nikdy by mě nepodvedl. Pak přišla má matka na návštěvu. Mamalu Gregoryho nikdy neměla v oblibě. Od první chvíle, kdy jsem ho přivedla domů, mu nevěřila. Říkala, že má kluské oči. Varovala mě, že muž, který touží po bohatství tak moc, by udělal cokoliv, aby ho získal. Vždy jsem ho bránila. Říkala jsem jí, že se mýlí, že ho nezná tak jako já. Ten víkend seděla Mamalu se mnou v kuchyni, zatímco Gregory byl v práci. Sledovala mě svýma bystrýma očima, které viděly všechno. Holčičko, řekla. Něco tady není v pořádku, odpověděla jsem jí, že je všechno v pořádku. Ona však zakrývala hlavu. Máš stíny pod očima. Každý zvuk telefonu tě vyděsí. A ten muž se na tebe od té doby, co jsem tady, ani jednou nepodíval. Ani jednou, chtěla jsem s ní argumentovat, ale zvedla ruku. Nechci začínat hádku. Jen ti říkám, co vidím. Žena by se nikdy neměla bát podívat se pravdě do očí, i když to bolí, o tom jsme se už nikdy nebavili. Ale její slova mi zůstala v hlavě jako třísky, které jsem nedokázala vytáhnout. Příští pátek mi Gregory zavolal odpoledne. Řekl, že má špatné zprávy. Musí zrušit naši večeři k výročí. Ta noc byla vyhlášena jako krizová porada. Nemohl se z toho vyvléknout. Omlouvám se, vynahradím ti to, řekl. Odpověděla jsem, že to chápu, že je to v pořádku. Ale když jsem zavěsila, seděla jsem u kuchyňského stolu a plakala. Večer kolem 8 mi Gregory zavolal znovu. Řekl, že porada se protahuje. Bylo už téměř půlnoci, když jsem slyšela, jak se za telefonem ozývá hluk hlasy, hudba a pak, těsně předtím, než zavěsil, se mi do ucha vkradla slova, která mi způsobila mrazení v zádech. Hlas ženy blízko telefonu. Řekla, Gregu, pojď už. Čekají na nás, hovor skončil. Zírala jsem na telefon v ruce a v tu chvíli jsem si uvědomila, že musím jednat. Zítra se vypravím do jeho kanceláře a překvapím ho obědem. Sama se ujistím, že je všechno v pořádku. Netušila jsem, že zítra bude dnem, kdy se mi celý svět zhroutí. Celou noc jsem sotva spala. Ležela jsem v posteli a zírala na strop, zatímco Gregory vedle mě chrápal. Domů se vrátil po půlnoci, smrděl alkoholem a tím stejným parfémem. Už se ani nesnažil to skrýt. Prostě si lehl do postele a usnul, jako by se nic nedělo. Sledovala jsem ho, jak spí, a ptala se sama sebe, kdo ten muž vedle mě vlastně je. Vypadal jako můj manžel, měl tvář, do které jsem se zamilovala před 10 lety, ale něco za ní se změnilo. Něco, co jsem nemohla vidět, ale cítila jsem v kostech. Ráno jsem se probudila brzy a připravila snídani pro děti. Moje dcera Zoe byla 7letá a syn Markus měl 5. Byli tím nejlepším, co v mém životě bylo,
jedinými věcmi, které dávaly smysl. Nabalila jsem jim svačiny a odvezla je do školy. Usmívala jsem se, mávala a předstírala, že je všechno v pořádku. Pak jsem se vrátila domů a začala se chystat. Strávila jsem hodinu vybíráním oblečení. Chtěla jsem vypadat hezky pro Gregoryho. Vybrala jsem si modré šaty, které vždycky říkal, že miluje. Upravila jsem si vlasy, nalíčila se a dokonce si vzala perlové náušnice, které mi dal k našemu 5. výročí. Podívala jsem se do zrcadla a snažila se vidět to, co viděl on. Byla jsem ještě dost hezká. Byla jsem dost dobrá. Nenáviděla jsem se za to, že o tom vůbec přemýšlím, ale nedokázala jsem to ovládnout. Zastavila jsem se v Gregoryho oblíbené restauraci a objednala oběd pro 2. Hovězí sendvič a batátové hranolky, jeho oblíbené. Vložila jsem to do hezké tašky s ubrousky a plastovými příbory. Chystala jsem se překvapit manžela v práci. Měli jsme spolu obědovat, jako jsme to dělali na začátku, když firmu teprve zakládal. Všechno mělo být v pořádku. Cesta do Horizon Tech trvala 30 minut. Budova stála v centru obchodní čtvrti. Nikdy předtím jsem tam nebyla. Gregory přesunul firmu do nového sídla před 2 lety, ale vždycky říkal, že je tam příliš hektické, abych ho mohla navštívit. Slíbil mi, že mi udělá prohlídku, až se situace uklidní. Jenže věci se nikdy neuklidnily. Zatočila jsem do parkoviště a vzhlédla k budově. Byla vysoká a moderní, s prosklenými stěnami, které odrážely oblohu. Obrovské logo Horizon Tech se pyšnilo na přední straně. V tom okamžiku jsem pocítila hrdost na Gregoryho. Vybudoval tohle. Začal s ničím a vytvořil něco úžasného. Kráčela jsem k vchodu s taškou jídla. A právě tehdy jsem si všimla cedule na dveřích. Přístup pouze pro oprávněné osoby. Málem jsem se otočila, ale pak jsem si řekla, že to je hloupost. Jsem manželka ředitele. Samozřejmě, že mám oprávnění. Když jsem otevřela dveře a vstoupila do lobby, okolo mě se rozprostřela nádhera. Vysoké stropy, mramorové podlahy a moderní nábytek vytvářely vznešenou atmosféru. Uprostřed stála obrovská recepce, vedle níž bylo bezpečnostní stanoviště. Za ním seděl muž v uniformě, starší, možná padesátník, s šedými vlasy a laskavýma očima. Přišla jsem k němu a usmála se. Dobrý den, řekla jsem. Jsem tady, abych viděla Gregoryho Pattersona. Jsem jeho manželka. Muž se na mě podíval. Na jeho jmenovce stálo Raymond. Nepřivítal mě úsměvem, místo toho jeho výraz prošel podivnou proměnou. Nejdřív vypadal zmateně, pak skoro pobaveně, nakonec se jeho tvář zabarvila smutkem. Omlouvám se, řekl. Říkala jste, že jste paní Pattersonová. Ano, přikývla jsem a zvedla tašku. Přinesla jsem mu oběd, chtěla jsem ho překvapit. Raymond se opřel v křesle a zkoumavě si mě prohlížel, jako by se snažil něco rozluštit. Paní, já vidím paní Pattersonovou každý den. Byla tu před půl hodinou. Šla nahoru do jeho kanceláře. Cítila jsem, jak se mi podlaha pode mnou naklání. Chytla jsem se okraje stolu. To není možné, řekla jsem. Jsem jeho manželka. Jsme spolu už 8 let. Máme 2 děti, Raymond zakrýval nepohodlí, jako by si přál být kdekoliv jinde. Omlouvám se, madam, ale znám paní Pattersonovou. Chodí sem už roky. Než jsem stihla cokoliv dalšího říct, Raymond se podíval za mě směrem k výtahu. Jeho výraz se změnil. Vlastně, tady je právě teď, jak vychází ven se svou manželkou, oznámil mi. Otočila jsem se. Dveře výtahu se právě otevřely a tam stál Gregory, můj Gregory, jak vychází ven z paží kolem ženy. Byla mladší než já, možná tak ve svých pozdních 20. Měla dlouhé tmavé vlasy a dokonalou pleť. Na sobě měla krémové šaty a designové podpatky.
Na zápěstí jí zářil diamantový náramek, který se leskl na světle. Náramek z účtenky. Gregory se na ně usmíval, sklonil se a něco jí zašeptal do ucha. Zasmála se a hravě ho udeřila do hrudi. Chytil jí ruku a políbil ji. Najednou jsem nemohla dýchat. Nemohla jsem přemýšlet. Taška s jídlem mi vyklouzla z prstů a spadla na zem. Kontejner se otevřel a steak s hranolkami se rozsypal po mramoru. Raymond vyskočil ze své židle. Gregory a ta žena se na nás podívali. Na jednu hrůznou sekundu jsem se domnívala, že mě Gregory uvidí, ale on se pouze podíval na nepořádek a zakroutil hlavou. Pak se otočil a vydal se k východu, žena stále obtočená kolem něj. Nepoznal mě, svou vlastní manželku. Podíval se přímo na mě a neviděl nic. Odtáhli se ven. Stála jsem tam uprostřed lobby s jídlem roztroušeným na podlaze. Raymond volal na někoho, aby to uklidil. Lidé kolem mě procházeli a zírali. Třásla jsem se tak, že mi skřípaly zuby. Chtěla jsem křičet. Chtěla jsem vyběhnout ven a pronásledovat jeho auto ulicí. Touha zavolat mu a vztekat se na něj, chtělo se mi křičet a ptát se, kdo ta žena byla. Ale nakonec jsem to neudělala. Místo toho se mi v hrudi usadilo něco chladného a tvrdého. To potlačilo bolest a paniku, vyčistilo mi hlavu. V tu chvíli jsem se rozhodla. Nebudu ho konfrontovat, nehodlám dělat scénu. Chci odhalit pravdu, celou pravdu, a za každou lež, kterou mi řekl, mu to vrátím. Otočila jsem se k Raymondovi, který na mě pohlížel s lítostí v očích. Omlouvám se, řekla jsem, snažíc se, aby můj hlas zněl lehce a rozpačitě. Udělala jsem chybu. Nejsem tady, abych viděla pana Pattersona. Ve skutečnosti se chci zeptat na volná místa. Máte nějaké přihlášky? Raymond na mě dlouho zíral. Myslím, že věděl, že lžu, ale nic neřekl. Jen sáhl pod stůl a vytáhl formulář. Vyplňte tohle, řekl tiše. Až budete hotová, vraťte to na recepci. Vzala jsem si přihlášku a posadila se do lobby. Ruce mi stále trochu třásly, ale donutila jsem je, aby byly klidné. Vyplnila jsem formulář pod svým dívčím jménem, Denise Williams. Uvedla jsem své skutečné kvalifikace, obchodní titul a zkušenosti z kanceláře, které jsem měla předtím, než jsem se stala učitelkou. Všechno to, co mi Gregory říkal, že už nepotřebuji, protože se o mě postará. Když jsem formulář dokončila, přinesla jsem ho zpět k Raymondovi. Přijal ho beze slova. Děkuji, řekla jsem. Doufám, že se brzy ozvete. S hlavou vztyčenou jsem opustila budovu. Nasedla jsem do auta a odjela. Neplakala jsem, nekřičela jsem, prostě jsem jen jela. Ten večer jsem připravila večeři, pomohla dětem s domácími úkoly a usmála se, když Gregory přišel domů zase pozdě. Zeptala jsem se, jaký měl den. Řekl, že byl rušný. Odpověděla jsem, to je fajn, a čekala jsem. O 3 dny později mi zazvonil telefon. Bylo to oddělení lidských zdrojů ze společnosti Horizon Tech. Chtěli, abych přišla na pohovor. Řekla jsem, že tam budu. A dostala jsem tu práci. Najali mě jako administrativní asistentku v marketingovém oddělení, 2 patra pod Gregoryho kanceláří dost blízko, abych ho mohla sledovat, ale dost daleko, abych zůstala skrytá. Ale nemohla jsem tam přijít vypadat jako já. Gregory by mě poznal okamžitě, takže jsem se musela změnit úplně. Den před svou první směnou jsem navštívila salon na druhé straně města. Řekla jsem stylistce, že chci něco úplně jiného. Ustřihla mi vlasy krátce pod ušima a pak je obarvila na tmavě hnědou, téměř černou. Když jsem se podívala do zrcadla, téměř jsem se nepoznala. Poté jsem šla do drogerie a koupila si brýle s tlustými obroučkami. Brýle jsem nepotřebovala, zrak jsem měla dokonalý, ale změnili mi obličej.
Vypadala jsem jako někdo jiný. Stála jsem večer před zrcadlem v koupelně a pozorovala svůj odraz. Žena, která se na mě dívala, nebyla Denise Peterson. Byla to Denise Williams, svobodná žena hledající nový začátek. Žena bez manžela, bez dětí a bez zlomeného srdce. Měla jsem to zvládnout. Musela jsem to zvládnout. A tak jako obvykle, Gregory přišel domů pozdě. Položil klíče na pult a uvolnil si kravatu. Sotva se na mě podíval. Jaký byl tvůj den, zeptala jsem se. Zaneprázdněný, odvětil. Celé odpoledne schůzky. Jsem vyčerpaný. Mám novinky, oznámila jsem s nenuceným tónem. Dostala jsem novou učitelskou pozici. Pracovní doba je delší, takže budu doma později večer. Už jsem mluvila s mámou, aby vyzvedla děti. Gregory jen přikývl, zatímco scrolloval na svém telefonu. To je fajn, řekl, aniž by se zeptal, kde ta práce je, kolik za ní dostanu nebo proč chci pracovat víc. Nepodíval se na mě a já jsem tam stála a cítila, jak se něco uvnitř mě mění na kámen. Druhý den ráno jsem odvezla děti do školy a zamířila do centra. Zaparkovala jsem v garáži Horizon Tech a vešla do budovy. U bezpečnostní služby byl Raymond. Když se na mě podíval, v jeho očích jsem zahlédla náznak rozpoznání, ale nic neřekl. Jen přikývl a pustil mě dál. Marketingové oddělení se nacházelo ve 14. patře. Bylo to velké otevřené prostranství s kancelářskými kojemi a skleněnými kancelářemi podél zdí. Můj stůl stál uprostřed místnosti, malý a skromný, nic jako život, který jsem žila doma. Mým nadřízeným byla žena jménem Angela. Bylo jí kolem 40, měla přátelský úsměv a hlasitý smích. Ukázala mi kancelář a představila mě týmu. Všichni byli milí a vstřícní. Bylo zvláštní, že mě takto vnímali, jako normální osobu, jako Denise Williams, a ne jako tajnou ženu ředitele. První dny jsem se učila, co mám dělat, a snažila se být nenápadná. Odpovídala jsem na telefony, třídila papíry a dělala kopie. Usmívala jsem se a kývala hlavou, když jsem předstírala zájem o marketingové zprávy, ale stále jsem sledovala, co se kolem mě děje. Rychle jsem se naučila věci, které mi zvedaly žaludek. Žena, kterou jsem viděla s Gregorym, se jmenovala Vanessa Cole. Byla jeho výkonnou asistentkou. Tak to bylo alespoň její oficiální označení. Ale všichni v kanceláři ji brali jako královnu. Otevírali jí dveře, ustupovali jí z cesty na chodbě, oslovovali ji paní Pattersonová. Když jsem to poprvé slyšela, stála jsem u kopírky a dvě ženy z účetního oddělení si o tom povídaly. Viděla jsi nový kabelku paní Reed Pattersonové. Prý je to Chanel. Musela stála $5,000. Pan Peterson ji rozmazluje, říkala druhá. Ale zaslouží si to. Pro tuhle firmu dře jako mezek. Pevně jsem se vřela o kraj kopírky, až mi zbělaly klouby. Chtěla jsem na ně zařvat, chtěla jsem jim říct, že já jsem paní Pattersonová, že jsem jí byla po celých 8 let, že jsem se vzdala své kariéry a snů, abych toho muže podpořila. Ale neřekla jsem nic. Jen jsem vzala své kopie a odešla. V následujících dnech jsem se dozvěděla víc. Vanessa měla svou vlastní kancelář na výkonném patře, hned vedle Gregoryho. Účastnila se všech důležitých schůzek, cestovala s ním na služební cesty. Měla firemní kreditku bez limitu a nosila snubní prsten. Jedno odpoledne jsem ji poprvé spatřila, když přišla na marketingové oddělení. Přinesla dokumenty pro Angelu. Seděla jsem za svým stolem a předstírala, že pracuji, ale ve skutečnosti jsem ji sledovala každým pohybem. Byla nádherná. Nechtěla jsem si to přiznat, ale byla vysoká a štíhlá, s dokonalými vlasy a make-upem. Pohybovala se s jistotou, jako by tu měla právo být, a na levé ruce se jí třpitil diamantový prsten, který zářil pod kancelářskými světly.
Cítila jsem se jako na houpačce, ale zároveň jsem chtěla vědět víc. Začala jsem se skamarádit s lidmi v kanceláři. Usmívala jsem se, vedla malé rozhovory a přinášela koblihy na sdílení. Lidé mě měli rádi, důvěřovali mi a rádi si povídali. Byla tu jedna žena, Paula, která pracovala v marketingu a ve firmě byla už 5 let. Věděla všechno o každém a milovala drby. Jedno odpoledne jsem se jí zeptala na Vanesu. Hlas jsem si udržela lehký a zvědavý, jako bych byla jen nová zaměstnankyně snažící se pochopit dynamiku kanceláře. Paula se ke mně naklonila blíž, její oči zářily zvědavostí. Ach, zlato, začala, to je paní Pattersonová. S panem Pattersonem se vzali asi před 2 lety. Měli soukromou ceremonii, velmi malou a elegantní. Celý výkonný tým tam byl, přikývla jsem a usmála se, i když mi srdce praskalo na kusy. Zdají se být velmi šťastní, řekla jsem. Ano, to jsou, odpověděla Paula. On ji naprosto zbožňuje. Měla bys vidět, jak na ní kouká, a dárky, které jí kupuje. Minulý měsíc ji překvapil autem, úplně novým Mercedesem, jen tak, protože bylo úterý, přemýšlela jsem o svém vlastním autě, Hondě, kterou jsem řídila už 6 let. Gregory vždy říkal, že nemáme utrácet peníze za nové auto pro mě, že moje auto je v pořádku. To je tak milé, řekla jsem a slova mi v ústech chutnala jako jed. Paula přikývla. Jsou dokonalý pár. Všichni to tak vidí. Té noci jsem se vydala do odpočinkové místnosti na 14. patře. Říkala jsem si, že si jen jdu pro kávu, ale ve skutečnosti jsem hledala něco jiného. Netušila jsem co, dokud jsem to nenašla. Na zdi byla nástěnka pokrytá firemními oznámeními a fotografiemi zaměstnanců. A v rohu, téměř skryté za letákem na charitativní běh, byly svatební fotografie. S třesoucími se rukama jsem je vytáhla. Gregory v tmavém obleku, Vanessa v bílých šatech. Stáli pod obloukem pokrytým květinami. Gregory se usmíval. Ten opravdový úsměv, který mi dával, když jsme byli mladí, zamilovaní a svět byl plný možností. Bylo tam víc fotografií. Gregory a Vanessa krájí dort. Gregory a Vanessa tančí. Gregoryho obchodní partneři zvedají sklenice s šampaňským na přípitek. Opřela jsem se o zeď, protože mé nohy už mě nedržely. To nebyla jen aféra. To byla celá jiná životní kapitola. Gregory si vzal tuto ženu. Stál před lidmi a složil jí sliby. Dal jí své jméno. Moje jméno. Vrátila jsem fotografie zpět na nástěnku. Vyšla jsem z odpočinkové místnosti a zamířila do koupelny. Zamkla jsem se v kabince a přitiskla si ruce na ústa, abych zakryla své vzliky. Když jsem se konečně vymotala ze svých myšlenek, opláchla jsem si obličej a zahleděla se do zrcadla. Odrážená žena už nebyla slabá ani zlomená. Byla to žena plná hněvu. Vytáhla jsem telefon a zavolala Tiffany. Potřebuji tvoji pomoc, řekla jsem. Musím zjistit všechno a on musí zaplatit. Tiffany dorazila k mému domu, jakmile děti usnuly. Gregorymu jsem řekla, že mám holčičí večer se starou kamarádkou. Ani ho to nezajímalo. Jen přikývl a oznámil mi, že má práci v kanceláři. Neptal se, kdo přichází. Tiffany si sedla ke stolu v kuchyni, otevřela si notebook a vedle něj položila blok. Byla to novinářka, která měla talent na odhalování tajemství a její hněv za mě byl hmatatelný. Zničím ho, prohlásila. Když skončím, nebude mít ani firmu, ani reputaci, ani jediný dolar. Zavrtěla jsem hlavou. Nepotřebuji pomstu. Chci znát pravdu. Chci všechno vědět, než udělám jakékoliv rozhodnutí. Tiffany mi pohlédla do očí s vášní. Deniso, tenhle muž se oženil s jinou ženou, zatímco je stále ženatý s tebou. To je bigamie. To je podvod.
To je trestný čin. Vím, odpověděla jsem, ale musím být opatrná. Když se na něj vrhnu bez důkazů, pohřbí mě. Má právníky, peníze a moc. Já nemám nic. Tiffany se zhluboka nadechla. Věděla, že mám pravdu. Dobře, souhlasila. Půjdeme na to tvým způsobem. Shromáždíme důkazy. Vytvoříme případ. A až budeme mít všechno, co potřebujeme, srazíme ho k zemi. A tak jsme začali. V průběhu následujících 3 týdnů jsem se stala špehem ve vlastní manželově firmě. Přes den jsem pracovala a pozorovala vše kolem. Naslouchala jsem rozhovorům, věnovala pozornost detailům. Zapisovala jsem si jména, data a cokoliv, co se mi zdálo podstatné. V noci Tiffany prováděla vlastní výzkum. Zkoumala Gregoryho finance, pátrala v veřejných záznamech, volala kontaktům a aktivovala své známosti. Kousek po kousku jsme skládali skládačku. A co jsme objevili, mě doslova znechutilo. Gregory se nevzal s Vanessou z lásky. Oženil se s ní kvůli penězům. Před 3 lety byla Horizon Tech v problémech. Firma rostla příliš rychle, Gregory udělal špatné investice a byl miliony dolarů v dluhu, blízko ztráty všeho. Tehdy potkal Vanessina otce, Richarda Colea. Byl to jeden z nejbohatších investorů v zemi. Měl peníze, které Gregory potřeboval, aby zachránil svou firmu. Ale Richard Cole nedával peníze jen tak. Chtěl něco na oplátku. Chtěl, aby se o jeho dceru postaráno. Chtěl, aby byla vdaná za mocného muže, který jí zajistí život, jaký si zaslouží. Gregory tedy uzavřel dohodu. Oženil by se s Vanessou. Udělal by z ní svou ženu před obchodním světem. A na oplátku by Richard Cole investoval 50 milionů do Horizon Tech. Gregory souhlasil. Oženil se s Vanessou na soukromém obřadu před 2 lety. Dal jí své jméno, prsten a vše, co si přála. A nikdy mi to neřekl. Pořád jsem byla jeho právní manželkou. Pořád jsme byli manželé v očích zákona. Peterson. Byla to pro ní noční můra. Když se s ním rozvedla, zanechal ji bez prostředků a srdce rozervané. Nechci, aby se to stalo někomu jinému. Stála jsem tam, zaražená, a naslouchala jeho slovům. Raimondova tvář byla vážná, jeho oči plné pochopení a soucitu. V jeho hlase byla síla, která mě nakopla z mé pasivity. Nechápala jsem, jak jsem mohla být tak slepá vůči tomu, co se kolem mě dělo. Gregory, můj manžel, byl ve skutečnosti predátor, který mě plánoval obrat o všechno, co jsme vybudovali. Děkuji, řekla jsem nakonec, moje slova byla slabá, ale upřímná. Nevím, co dělat, ale potřebuji pomoc, Raymond přikývl, jeho výraz byl povzbudivý. Můžeme to společně zvládnout. Vím, co se tu děje. Mám kontakty, které ti mohou pomoci. Musíme to udělat moudře a krok za krokem. Jeho slova mě naplnila nadějí, ale zároveň i strachem. Co když Gregory zjistí, že se na něj chystám? Co když mě zničí, než se stihnu bránit? Ale pak jsem si vzpomněla na dokumenty, které mi Tiffany ukázala. Měla jsem důkazy a to mě posilovalo. Dny plynuly a já se s Raimondem scházela čím dál častěji. Naučila jsem se, jak sbírat informace, jak se bránit proti jeho manipulacím. Zjistila jsem, že mám kolem sebe lidi, kteří mě podporovali, a to mi dodávalo sílu. Můj strach se pomalu měnil v odhodlání. Jednoho dne, když jsem přišla do kanceláře, se mi dostala do rukou zpráva, která mi vyrazila dech. Tiffany mi poslala e-mail s výsledky vyšetřování, které provedla na Gregoryho. Bylo tam tolik informací, tolik důkazů o jeho podvodech a lžích, že jsem si uvědomila, že jsem nebyla sama. Nejen já jsem bojovala, ale i ostatní, které zranil. Zpráva mi dodala odvahu.
Rozhodla jsem se, že se postavím za sebe a za děti. Už nebudu jen obětí, ale ženou, která si zaslouží spravedlnost. S pomocí Raymonda a Tiffany jsem se připravila na bitvu, která se měla odehrát. Když jsem se o několik dní později setkala s právníkem, cítila jsem se silná. Měla jsem plán, měla jsem podporu a co bylo nejdůležitější, měla jsem pravdu na své straně. Gregory už neovládal můj život. Byla jsem připravena bojovat a udělat všechno proto, abych ochránila sebe i své děti. Peterson, bohatý, okouzlující a plný lží. Zničil její život. Nikdy se z toho nevzpamatovala. Raymond se na chvíli odmlčel a jeho čelisti se napnuly. Nemohl jsem zachránit svou dceru, ale možná ti mohu pomoci, prohlásil. V očích mi vytryskly slzy. Tento muž mě neznal, nic mi nedlužil, přesto byl ochoten riskovat všechno, aby mi pomohl postavit se na nohy. Co můžeš udělat, zeptala jsem se. Raymond sáhl pod stůl a vytáhl flash disk. Bezpečnostní záznamy, řekl. 3 roky. Každý okamžik, kdy byl pan Peterson s paní Coleovou, každé soukromé setkání s právníky, každé předání peněz a dokumentů, je to všechno tady. Vzala jsem flash disk do ruky. Byl malý a lehký, ale v mé dlani se zdál jako zbraň. A to není všechno, pokračoval Raymond. Každoroční gala se koná za 2 týdny. Všichni důležití lidé ve firmě tam budou. Investoři, partneři, média. Pan Peterson bude mít projev. Paní Coleová bude stát hned vedle něj. Podíval se na mě s nadějí v očích. Pokud plánuješ udělat krok, tohle je to pravé místo. Zavřela jsem prsty kolem flash disku. Moje mysl už byla v pohybu. Gala. 500 lidí, kamery všude. Gregory na pódiu mluvící o integritě a rodinných hodnotách se svou falešnou manželkou po boku. Bylo to dokonalé. Podívala jsem se na Raymonda a přikývla. Děkuji, řekla jsem. Na to nezapomenu. On přikývl zpět. Dej mu, co zasloužíš, paní Pattersonová. Vyšla jsem z budovy s flashdiskem v kapse a plánem, který se mi formoval v hlavě. Měla jsem důkaz. Měla jsem okamžik. Teď jsem potřebovala jen odvahu udělat to, co bylo třeba. 2 týdny. To bylo všechno, co jsem potřebovala čekat. 2 týdny do gala. 2 týdny, než se svět Gregoryho Pattersona zhroutí. Konečně přišel večer gala. Stála jsem před zrcadlem v domácím prostředí a naposledy se na sebe podívala. Měla jsem na sobě červené šaty. Ne takové, jaké jsem obvykle nosila. Tyto byly odvážné, elegantní a nemožné přehlédnout. Koupila jsem si je za vlastní peníze, které jsem šetřila měsíce, aniž by to Gregory věděl. Moje vlasy byly zpět v přirozené barvě. Omyla jsem tmavý tón a nechala svou pravou já projít na povrch. Žádné brýle, žádné maskování. Dnes večer jsem nebyla Denise Williamsová z marketingového oddělení. Byla jsem Denise Pattersonová, legální manželka, matka 2 dětí a žena, která byla klamána naposledy. Gregory odešel na gala o 2 hodiny dříve. Řekl, že se musí dostavit brzy, aby se připravil na svůj projev. Nezeptal se, jestli chci jít. O tomhle večeru se mnou nikdy ani nezmínil. V jeho očích jsem byla jen ženou, která zůstala doma s dětmi. Nebyla jsem součástí jeho skutečného života. Mamalu přišla, aby se postarala o Zoe a Marcuse. Jakmile mě spatřila v červených šatech, usmála se. Vypadáš jako žena na misi, řekla. Jsem, odpověděla jsem. Objala mě pevně. Dej mu, co si zaslouží, holčičko, a pak se vrať k dětem. Tiffany mě vyzvedla venku. Také byla oblečená elegantně, ale nešla dovnitř. Čekala v autě pro případ, že bych potřebovala rychlý únik. Podala mi malou kabelku.
Uvnitř se nacházela flashdisk s veškerými důkazy, finančními záznamy, soudními dokumenty a bezpečnostními záznamy, prostě vším, co jsme za poslední měsíc shromáždili. Jsi si tím jistá? Zeptala se Tiffany. Přikývla jsem. Nikdy jsem si nebyla jistější v životě, řekla a stiskla mi ruku. Tak běž dovnitř a všechno to spalte na popel. Gala se konalo v honosném hotelu v centru města. Když jsem dorazila, taneční sál už byl plný. 500 lidí v drahých oblecích, popíjejících šampaňské a smějících se, jako by je nic netrápilo. Křišťálové lustry se houpaly ze stropu, zatímco živá kapela hrála jemnou hudbu. Všechno kolem bylo krásné, elegantní a zároveň falešné. Procházela jsem davem s hlavou vztyčenou. Lidé se na mě dívali, někteří mě poznali. Na jejich tvářích se zračila zmatenost. Znali mě jako manželku Gregoryho, ale také jako manželku Vanessu. Netušili, co si o mě myslet, když mě viděli tady. Uviděla jsem Gregoryho na druhém konci místnosti. Stál u pódia s Vanessou po svém boku. Měla na sobě stříbrné šaty, které se třpytily pod světly, a na zápěstí se jí blýskal diamantový náramek. Snubní prsten se jí leskl na prstu, zatímco se smála něčemu, co řekl jeden z investorů. Gregory vypadal šťastně a uvolněně, netušil, co se chystá. Nepřiblížila jsem se k němu. Ještě ne. Chtěla jsem, aby mě viděl jako první. Aby se zapotil. Než uplynulo 10 minut, jeho oči mě našly. Sledovala jsem, jak se mu mění výraz. Nejprve zmatení, potom poznání a nakonec čistý teror. Něco řekl Vanesse a vydal se ke mně. Jeho čelist byla napjatá, oči tvrdé. Co tu děláš? Zeptal se skrze zuby. Chytil mě za ruku a pokusil se mě táhnout k východu. Vytrhla jsem ruku zpět. Nedotýkej se mě. Musíš odejít, řekl. Teď hned. Zničíš všechno. Usmála jsem se na něj chladným úsměvem, o kterém jsem nevěděla, že ho mám v sobě. Nikam nejdu, Gregory. Jsem tvoje žena. Mám právo tu být. Jeho tvář zrudla. Rozhlédl se, jestli nás někdo sleduje. Lidé začínali vnímat náš konflikt. O tom si promluvíme doma, řekl. Jen teď odejdi a všechno ti vysvětlím. Měl si 8 let na vysvětlení, odpověděla jsem. Dneska mluvím já. Otočila jsem se a zmizela v davu. Cítila jsem, jak mě jeho pohled pronásleduje, jak mu stoupá panika. Dobře. Další hodina byla pro něj mučivá. Sledovala jsem ho, jak se snaží Vanessu od mě odehnat. Neustále vymýšlel výmluvy, aby ji přemístil na druhou stranu místnosti, kdykoliv jsem se přiblížila. Potil se skrze svůj drahý oblek a nedokázal se soustředit na konverzace. Neustále se rozhlížel, jako bych byla duch, který ho pronásleduje. Užívala jsem si každou sekundu. Konečně nastal čas. Kapela přestala hrát, světla stlumila. Reflektor zasvítil na pódium. Moderátor oznámil, že Gregory Peterson, generální ředitel Horizon Tech, nyní pronese svůj klíčový projev. Gregory vyšel na pódium, zatímco Vanessa stála v první řadě a zářila na něj, jako by byl králem. Gregory se pevně držel pódia a snažil se usmát, ale já jsem si všimla, jak mu třesou ruce. Jeho proslov začal slibně, hovořil o úspěších společnosti, o růstu, inovacích a jasné budoucnosti. Ale jak se dostával k hodnotám jako integrita, čestnost a důvěra, málem jsem se rozesmála. Přesně v tu chvíli přišly slova, na která jsem čekala. Nic z toho by nebylo možné bez podpory mé krásné ženy. Byla mi oporou a partnerkou ve všem, jeho pohled se stočil k Vanesse, která mu poslala vzdušný polibek. Publikum tleskalo, a to byl můj signál. Klidně jsem vykročila směrem k pódiu a lidé se mi stranili z cesty. Možná to bylo díky výrazu na mé tváři,
Možná to byla ta červená šaty, ale nikdo se mě nepokoušel zastavit. Vystoupila jsem po schodech na pódium a uviděla jsem, jak se Gregorymu zbarvil obličej do bíla. Snažil se něco říct, ale slova mu uvízla v hrdle. Vzala jsem mu mikrofon z ruky a s jistotou jsem pronesla: Dobrý večer všem. Jmenuji se Denise Peterson. Jsem vdaná za Gregoryho Pattersona už 8 let. Máme spolu 2 děti. Jsem jeho právoplatná manželka. V místnosti zavládlo ticho. Cítila jsem, jak se pohledy lidí přelévají mezi Vanessou a mnou, zpět k Vanesse. Žena, které právě poděkoval, není jeho manželka, pokračovala jsem. Jmenuje se Vanessa Cole. Gregory si ji vzal v neplatném obřadu před 2 lety jako součást obchodního úmluvy. Spáchal bigamii, podvod a od té doby krade z naší rodiny. Otočila jsem se ke scéně za mnou, kde mi Raymond pomohl připravit důkazy. Stiskla jsem tlačítko a na plátně se objevily dokumenty, fotografie, finanční záznamy a screenshoty tajného podání žádosti o rozvod. Nechala jsem publikum nahlédnout do všeho. Gregory skrýval majetek na offshore účtech. Vysála naše děti z jejich spoření na vysokou školu. Podal žádost o rozvod před 6 měsíci a nikdy mi to neřekl. Plánoval mě nechat s ničím, místnost se rozburácel. Lidé začali křičet, fotoaparáty blízkaly. Viděla jsem investory, jak vytahují své telefony, a Vanessu, jak se snaží utéct ke vchodu. Bezpečnost ji však zastavila. Gregory stál vedle mě jako skamenělý, s otevřenou pusou a šedivým obličejem. Vypadal jako muž, který sleduje vlastní pohřeb. Otočila jsem se k němu naposledy. Vzala si mi 8 let života, řekla jsem. Každý den si mě lhal. Dával si mi najevo, že nejsem dost dobrá, zatímco si budoval celý jiný život s někým jiným. Ale udělal si jednu chybu, Gregory. Podcenil si mě, mikrofon jsem nechala spadnout na pódium a zvuk dopadu se rozlehl tišou místností. Otočila jsem se a vyšla z pódia do davu. Lidé se mi stranili, jako bych byla v plamenech. Nepotřebovala jsem se ohlédnout. Tiffany čekala venku s nastartovaným autem. Mama Lou seděla na zadním sedadle. Nechala děti u sousedů, protože chtěla být u toho, až vyjdu ven. Vlezla jsem do auta a zavřela dveře. Tiffany se rozjela pryč od hotelu. Jak se cítíš? Zeptala se mama Lou. Chvíli jsem přemýšlela. Zvažovala jsem život, který zanechávám za sebou. Byly tu lži, zrada a muž, kterého jsem si myslela, že znám. V těchto těžkých chvílích jsem se zamyslela nad tím, co mě čeká v budoucnosti. Moje děti, má svoboda, mé naděje do dalších dnů. Cítila jsem se svobodně. Mama Lou mi vzala ruku a pevně ji stiskla. To je moje holka, řekla s hrdostí v hlase. Dívala jsem se z okna, jak město ubíhá kolem, jeho světla se rozplývala v rychlém tempu. Nevěděla jsem, co mi zítra přinese. Nevěděla jsem, jak těžká bude cesta, která ještě zbývala. Ale jedno jsem věděla naprosto jistě, byla jsem hotová s tím, abych zůstávala neviditelná. Byla jsem hotová s lhaním, které mi bylo předkládáno, a s tím, že nechám někoho jiného psát můj příběh. Od této chvíle jsem se rozhodla, že to budu psát já sama.